Hezké pozdní odpoledne, já vás tady zdravím a vítám vás u další mojí z Brusu nové série, kterou jsem se rozhodl před nějakým okamžikem. Teprve mě to napadlo, že bych ji mohl nějakým způsobem zase trošku povznést, nebo spíš ani ne tak povznést, jako prostě udělat novou, zkrátka, dobře. A v dnešním prvním díle, nebo vlastně v naší nové sérii, která se bude jmenovat už teď vlastně tím prvním podtitulem Adventure to Aljaška, neboli taky Dobrodružství na Aljašce, kde vlastně budeme nějakým způsobem budeme mít nějaký dobrodružství, nebo budeme zažívat dobrodružství právě na tomto území, což je vlastně přesněji Yukonské údolí, neboli Yukon Valley, ale je to vlastně, když si zjistíte, čeho je vlastně Yukonské údolí, nebo tady tato část mapy, na kterém je místě, tak vlastně spadá pod Aljašku. Takže víceméně tady tohleto prostředí, kde právě jsme, tak vlastně víceméně spadá pod Aljašku. Takže série budeme jmenovat právě na Adventure to Aljaška, neboli také Dobrodružství na Aljašce, s tím, že naše dobrodružství bude mít tak nějak určitý vždycky podtitul podle zvířete, kterým se budeme zabývat, ale bude to trošičku mírně jiný, protože i když se budeme zabývat určitým zvířetem, tak to bude to trošku jinak, než byste si mohli myslet. Takže bude to spíše tak, dáme si tady tohleto. Tak. Bude to spíše trošičku jiným stylem. Takže abyste rozuměli přesně, jak vlastně dnešní stream nebo dnešní první díl bude, bude probíhat, tak jedná se o to, že máme tady podtitul, to už jste si určitě všimli, máme tu podtitul Tesák z Yukonu, neboli taktéž podle, je to vlastně podle stejnojmenýho, nebo stejnojmená ani tak ne, ale bude, je to zkrátka podle, je to inspirovaný vlastně příběhem, který je poměrně známý. Je to knižní vlastně víceméně příběh formou knihy, a to vlastně Bílý tesák, což je vlastně mám takový dojem právě z Yukonského údolí, mám dojem, že to je z prostředí Yukonské údolí, nebo tuším prostě zkrátka, že je to z Yukonu právě. A já jsem teda tu knihu nečetl, ale ta kniha se je vlastně o nejspíše o přátelství člověka a vlka, který teda jinak vlk normálně běžně normálně se s lidmi moc nepachtuje, to znamená moc se s nimi nepřátelí, ale přesto v příběhu asi zřejmě hraje roli to, že
vlk v příběhu vlastně v tom člověku poznal nějakým způsobem od začátku tak trošku přítele, ale i když mu přesto plně nevěřil, přesto se našly situace, které je nějakým způsobem dali dohromady, aspoň teda podle nějakého, jak bych to řekl, prostě podle situace, ale pak zase si se mě vlk šel po svým. No a Tesák, nebo v naší sérii, nebo v našem podtitulu Tesák z Yukonu se budu snažit ulovit našeho pomyslného tesáka, což bude legendární vlk. Vlk obecný. Nevím teda, jestli ho tady na mapě mám. Vím, že ve hře The Hunter Call of the Wild jsou vlci tak nějak trošku, dalo by se říct, rozbití, že jsou zabagovaní, ale prostě zřejmě to budu muset zkusit v tom singlu, jestli to nebude lepší, protože my jsme to posledně s někým úplně jiným hráli v mulťáku a tam to bylo totálně v tahu. No a vzhledem k tomu, že vlastně abychom vůbec mohli vlka začít lovit, tak potřebujeme návnadu. No a návnadu samozřejmě budeme potřebovat ulovit nějakého přežvíkavce nebo bíložravce, který by byl potenciální kořistí pro vlka a potom tak nějak pomyslně z něj dáme nějakou návnadu na určité místo nebo tak, aby jsme mohli vlka přilákat. No a budeme obcházet určitý místa, kde by mohli vlci být a budeme se pokoušet zahlídnout po případě nějaký pěkný trofejní kus. Takže v prvním případě samozřejmě musíme ulovit nějakou návnadu, ačkoliv tady koukám, se nám nějaký návnady nabízejí, ale jsou docela daleko. Spíš bych potřeboval právě něco tady z tohohle toho stáda. Vím, že vlci, když je jich víc, tak vlastně si dokážou troufnout i na karibu nebo na soba. Takže bychom teoreticky mohli trefit tadyhle nějakýho karibu, třeba i samici. A použít vlastně teoreticky nějakou část jeho těla jako návnadu pro vlka. Takže tímto vlastně bude ta série tak trošku jiná než normálně, takže tady budeme teoreticky vždycky čas od času ulovíme něco jiného jako takovou de facto návnadu, abychom měli, ačkoliv 103 až 132 kilo masa by nám mohlo v podstatě stačit na dnešní první díl bohatě úplně. Takže budeme příběh, nebo víceméně naše dobrodružství začne tím, že máme vlastně jsme dostali, nebo zaplatili jsme si odlov prostě nejlepší trofeje vlka obecného a vlastně budeme mít určitou možnost prostě použít nebo zaplatili jsme si možnost použít nějakou návnadu, to znamená, nebude to samozřejmě návnada, kterou si nachystáme už dopředu, ale bude to návnada právě uloveným čerstvým nějakým zvířetem, který poslouží jako teoretická návnada pro úlovek našeho vlka.
nebo pro přilákání de facto vlka. Takže máme plus minus, když to řeknu, jsme vlastně v kůži dobrodružného lovce, nebo lovce, který víceméně si zaplatil týden na Aljašce, to znamená v plus minus těch, já nevím, 9 dílů, který bych možná tady k tomuhle tomu, téhleté sérii rád měl. Bude vlastně pomyslnej týden, který strávíme právě tady na Aljašce, kde vlastně každý díl nebo ke každému podtitulu budeme se zabývat jiným zvířetem, takže podtitul Tesák z Yukonu se zabýváme vlkem, pak samozřejmě tu bude určitě bizon, který máme tak nějak zaplacenýho taky, zaplacený odlov na vlastně na tu nejlepší trofej, co možná, takže nejlíp by to bylo asi diamant, ale prostě bohužel nemůžeme jich, máme tak nějak omezený množství ulovků, takže nemůžeme toho ulovit moc. Takže tady se nám bohužel staví, tady maximálně můžeme lovit ty bíložravce, který poslouží jako taková rádoby potrava pro vlka. Takže asi máme vyhlídnutou tak nějak kořist, se které bude pomyslná návnada, což bude vlastně tady ta samice karibu. Je to dvojková, takže tady 100 až 132 kilo. Když po vyvrhnutí bych to tak typoval nějakých 5-6, možná 5-6 kilo ztratí, takže takových ještě minimálně 125 kg ještě zůstane stejně, minimálně, takže možná i víc, ale teď se prosím nezlobte, vy co máte lepší odhad na to, kolik by mohl karibu ztratit po vyvrhnutí, takže budu to brát plus minus jenom. Takže budeme používat několik zbraní, máme tady samozřejmě 7 mm Malmra, máme tady i vaněce a máme tady i 243, pokud se bude jednat o nějaký menší zvíře, což je například liška, ale uvidíme ještě, no. Takže dnes zahájíme odlovem asi tady tohleto karibu, jako té pomyslné návnady. Zhasl v ohni, to znamená návnadu máme. Takže když si to tak vemu, návnadu, nebo spíš pomyslnou návnadu budeme mít. Tak. Tak se tady mrknu. Určitě byl ten kritikál, jo, tady je. Tak. Takže tady máme z tohoto kusu bude potenciální návnada pro vlka, pro naši budoucí kořist, kterou budeme v podstatě nebo hledat a lovit po případě. Takže uvidíme, jak se nám to povede, nevím, ale zkusím to. Takže teoreticky to máme víceméně hotový. Tak. No a teď se přemístíme tadyhle nahoru.
Tak. Takže návnadu máme a my se jdeme podívat tadyhle k jezerům. Vím, že vlci by se mohli producírovat tadyhle kolem dokola. Já se tady ještě musím podívat, co tady je nebo není. Kolik máme hodin, ještě ani nevím. 8 hodin. Znamená teoreticky teď by mohli někde vlci být. No, je hledat bude docela problém, možná takhle vedne, protože těžko říct, kde všude jsou. Takže návnadu máme, ale dostal jsem zprávu o tom, že bychom spíš měli jít v nočních hodinách, protože právě spíš v noci se tu vlastně vlci budou vyskytovat víc, že je taky bude lépe vidět. Že teď nemáme šanci absolutně zjistit, kde jsou, jako volně, co se týká volného pohybu. Takže já se ještě mrknu. Od půlnoci do tří. Tak. Já si sebou na lov vlků vemu pejska. Ta samice toho karibu na ta samice toho karibu nám vydrží i na obživu, takže budeme to brát i jako jídlo nebo potravu pro sebe. A už jdou. Bizon. Ty vole. 4191, no. Nejlepší. To je jedničky, tyjo, tady jich je teda. Samice. To je teoreticky. Tady jsou dva ti samci, tyjo. 1200 kg. Tuš. Jo, větřej. Už nás zavěřil. Ale dneska to olovu bizonu nebude. Dneska to bude olovu vlka. Nejlíp bych samozřejmě chtěl, aby se nám povedlo toho vlka najít. Jedna 14 si tam dáme. Tak. Já se jdu podívat tadyhle. Jo, ještě jsem chtěl toho psa si vzít sebou. Nám pomůže. Tadyhle mám. Ten půjde s náma. Tak pojď, Čezine, pojď. Čezine, už jsi se odpočinul, jdeme. Já
Sirupovat, jestli nejsou náhodou tady, protože oni ne vždycky člověk neví nikdy, kde konkrétně ono. Ahoj. Tak. Pojďme. Se tady tak nějak porozhlídnu, podíváme se, jestli tady něco je nebo není. Samozřejmě vlci tadyhle na Aljašce, a myslím, že jsem názvnej bod na Aljašce patří tak nějak taky k tomu. A hele, to je patří ke škodné, protože útočí na bizony a na karibu, který jsou pro některý. Pojďme. Který jsou pro některý tady. Pro některý obyvatele tady jako obživa. Se tady i tak radši podívám, jestli se tady neskrývá nějaká smečka. Trojka, čtyřka. Tak. Rozběhnem, kaž. Tady to... Dvojka. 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 Jdeme se spíš podívat tam. Thank you.
Co ty husy tady? Můžou lítat v noci, tak teda. Trošku zvláštní. Má husa tady, ty vado. Tak. Můžu doufat, že tady něco aspoň hůře. Teoreticky bych by ještě mohli být i tady. Možná tady. Ale spíš můžou být i tady. Bývávali tady, tady, ale teď se to po tím updateu se to všechno změnilo, takže mají ty zóny úplně někde jinde. A já jsem si právě pojal, jestli tady někde jsou. Tady na tom jezeře nevidím nic. Tady nejsou. Tady patrně nebude ani ně. A nebo tady budou pozdějc, možná. Ale zóny tu nevidím, takže. Ale jo, něco tady je. Aha. A je. Aha. Aha, tak jsou tady. Že tu jsou, my jsme zrovna na zóně, kde by mohli být, kde tohle, kde byli. Takže to my si... Teoreticky... Tady je vlčice nějaká.
Tady koukám je další, ale to bude los. Asi jo, to je los. Ne, bizon. Jsou bizoni tady. Trojka. Musa. Jsem teda pojel ještě tady na kousek dokola. Tady někde, tady jsou spíš, koukám, bizoni. Jo, samice. Za chvilku se tady někde objeví ta smečka. Tadyhle někde by měla být. Ale zatím jsme od toho místa ještě docela blízko, takže tam nemůžou být. Jsou někde zalezlí a čekají, až půjdeme pryč. Musí chvilku počkat. Co, přijdete nebo ne? Mohli by přijít. Tady máme vlastně tu, můžeme. Na posed. Vysoký, jo. Budu musíme moc sledovat, jestli tam něco je. Vidíme, jestli ty vlci přijdou nebo ne. Zatím tady nic nevidím. Čili pak máme našeho. Tak, sedni si a my se jdeme podívat. Jak to je, ale evidentně. Návna, jdu tam na tu zónu, kterou jsme dali. Asi je není dostatečně silná. Tady mají vlastně tu zónu, tady. Tady je los a tady je vlk. Jo, tady ano. Je ta zóna aktivní, takže teoreticky by měli a mohli přijít. Možná, že přijdou o něco později, že nechodí přesně ve tři, ale že budou třeba, že přijdou o půl. Je už 2 hodiny, takže že přijdou už teď třeba by mohli teoreticky přijít. Ale vůbec jich nevidím nikde. Nebo nejsou nikde vidět. Já jsem. Ale protože tam nebyly tam stopy od vlka, který by měl kolem těch 80 kil. Myslím, že nebo těch 90, nebo kolik má ten alfa samec, ten největší, kolem 80 kil by měl mít. Ano, 80. Ano, 80 kilo je maximální váha. Co jsme dostali.
jsme dostali informace, že máme na vlky dávat pozor, že jsou velice nebezpeční. Ale tady zatím nevidím nic. Jsme si tady mohli... Zkouším dívat kolem, jestli tady je náhodou neuvidíme, ale asi zřejmě ne. Budou asi někde jinde. Takže... Teoreticky bychom mohli potom ještě jít... tady z té stanice, takže po nějaké době jsme se víceméně došli na další stanici a přemístíme se do další lokace, kam půjdeme se podívat. Pojď, jdeme. Jídlo z toho karibu nám vydrží, takže toho se nebojím. Tohle bude zajímavý. Hala. Jo, jsou tu. Jo, to je liška, aha. To je liška. Jo, to je liška, já myslel, že to je vlk. Ale něco tam odběhlo, nevím, jestli to náhodou nebyla ta... Tohle. Sedím, že tu lišku nezakousli, tyhle no. Kritická pozice, to bylo kvůli té lišce, to vím, tak pojď, jdeme. Liška nás dneska moc nezajímá, dneska máme spadeno na to, co to tady bylo. Dneska máme spadeno na našeho pomyslného tesáka. Bílého tesáka. Tečka, co to bylo teď? Já si jdu pojít, jestli... Já se ještě musím něco podívat. Tak. Vlastně inspirací pro tady tenhle ten původní i pro ten původní díl, který jsme vlastně víceméně zavrhli kvůli zabagování těch vlků v této hře, tak byl vlastně román Bílý tesák od Jacka Londona, kde vlastně je navazuje na své nejznámější dílo Volání divočiny, neboli taky Call of the Wild. To znamená víceméně, když se to tak veme,
Tady ta hra byla tím taky inspirovaná tím názvem. Jo, a sakra. Tak los, musíme se bránit. Tak pojď, ale losic. A ještě, a to jsme ještě... To jsme ještě... Já jsem do něho střelil, ale evidentně mu to neudělalo nic, takže... Já se chci ještě povědět, jestli tady není... Tadleta. No tady nejsou vůbec, ty varo. Tady nejsou teda vůbec. Hus je tady jak na stranek s prominutím. Trojka. Proto jsem teda zklamán, že teda nevidím žádnou. Ale! Šestka, pětka, sedmička, šestka, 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 trojka. Takže takhle, máme tady vlčky. Tady je sedmička. Opravdu tam mezi nima není ta devítka. Ten náš pomyslnej bílý tesák. Všichni jsou stejně barevní. Kde pak máme tu sedmičku? Tady dokonce pětka. Kde je ta sedmička? Jo, tady je. 260 metrů. Tak teoreticky bychom mohli střelit tady tohle toho. Ale uvidíme, jestli se nám to vůbec povede, protože... Jak jsem řekl, budu se snažit střelit jenom ty nejvyšší čísla. Takže tady z té skupiny nejvyšší sedmička. Výborně. Ještě je tam šestka. A tak tak. A ta taky. Výborně. Dvojka. Tady je další šestka. No tak evidentně mají tady s vlkama velký problémy. Tenhle ten vlk to dostal blbě. A? Tady je další šestka, ta už drhá. Zbytek... Takže jsme tady trefili celkem... Celkem dva. Šestka, sedmička, to je celkem dobrý. Ještě nám ta šestka jedna utekla. Už tu šestku bychom mohli trefit. Ale tam tu pětku bychom mohli, tam ta pětka. Ukáž, co je? Plábení liška. Tak co? Ty jo. Pesan mě zachránil, ty vado. Dvojka, jo. Jo, pozor, tady jsou losy. Aha. Koukám, že pesani se zdržejí tadyhle. Tady je pětka, tak to bych nechal. Mámhle šestku. Ale ta už je daleko. Thank you.
taky jsme ho trefili. Oh yes, tak další šestka. Tak tu pětku tam necháme, protože... budu se snažit střílet 6, 7, 8. Prostě od šestky vejš. Teoreticky i ta pětka by mohla taky jít, ale... Uvidíme, ceně nemám objevený všechny zóny, takže... Když bych to bral formou grindu, tak asi to půjde hůře, protože nemám, protože těžko říct, kde budou všechny zóny. Počkej. Jo, tady je samec. Takže minimálně tři vlky jsme... Kaž. Minimálně tři vlky jsme mohli... jsme ulovili. Ten zbytek máme vlastně více mě... Jo, tři, čtyři, ne tři, čtyři. A tohle je šestka. Na 250 metrů to vyšlo dobře. Výborně, ještě jsme splnili úkol. Tady je další šestka na dvě rány tentokrát. Sedmička, 259 metrů, to je hezký zlaťák. Hezký. Takže jsme střelili tři. Tak a já se ještě teď musím teda ještě podívat, tady jsme. Jo. Tady ještě musíme dohledat tady toho. Tu poslední, tu šestku. Takže tam byly tři šestky, sedmička. Takže jinak a pětka, ta utekla, tu pětku tam nechám. Tu pětku tady nechám, minimálně jednoho samce tady musíme nechat. Jsem se zaplatil víceméně. Mám povolení. Tady vlastně redukci druhů těch vlků. Aha, tak tady jo, dostal critical hit. Aha. Tadyhle. Najdi ho. Ha, tak jsme ho trefili náš na tu druhou ránu, přesně. Na 360 metrů, no to je hezký. Tak. Takže. Myslím, možná, že by mohli být i tady, ale těžko říct. Já se jdu ještě podívat sem. Právě vrátím se tady dle a půjdu na tu spodní stranu, jestli tam nebude něco zajímavého. Čekáte, já se povám, jestli tady není nějaká, není tam nic. Takže půjdeme sem, tady se půjdeme pohled dolů. Tamhle musíme jít. Jižně. Ano.
Kolik máme hodin? 3:20, aha. Tak oni už mají po zóně od půlnoci do 3, takže se asi vyspíme do další noci. A uděláme to, že budeme spát tady takhle. Další půlnoci. Teoreticky by mohli. Tak. Je tu další večer. Další den. Není to ten samý den, nevracel jsem čas. Já jsem to schválně udělal tímto způsobem, aby to bylo jako, že jsme další noc. Že jsme si odpočinuli, dělali jsme samozřejmě mezi tím i jinou aktivitu. Jakože jsme zpracovali to maso z toho karibu. Z toho jednoho z karibu nám maso vydrží a do pytle. A je, máme tady grizzlyho tomu bych se rád vyhnul, ty vado. Šestka zrovna. A tadyhle je další, ty kráso, tady další grizzly, ty vado, samice. Tak pokud mají mladý, tak to jsme teoreticky v háji. Jo, pozor! Pozor! Máme tady další dvojici grizzly. Ty vado, tak to teda. Další grizzly. Ty vado. Tak to teda bude něco. Ty vado. Koukám, že. Hlavně tady pojat, jestli tady nejsou vlci. Ještě tadyhle dole by mohly být taky. Žádný nevidím. Ono je možná na ně spíš brzo. Ono je na ně brzo ještě, no. Ještě není ani jedna hodina. Takže těžko říct, kdy oni sem přijdou. Jestli sem přijdou. Aby nám mohl pomoct. Pojdeme. Zjistíme, jestli. Musím
Myslím, že tady někde vidím, počkej, nevím. Tak tady taky nejsou. Ale jak říkám, ono je na ně brzo. Teoreticky by mohli být ještě tady, ale těžko říct. Možná by mohli být i tady, ale nemám, tady nemám tu, ale já se chci přece jenom podívat, tady teda bejvávali taky. Já bych se rád pouknul, jestli tady aspoň jestli tady jsou třeba. Vidím, že tu nejsou. metrů, to asi nebudu takhle daleko vidět. Uvidíme. Tady by měli být. Ale je tady akorát grizzly. Tomu se ne, to se nedivím, že... Bývávalo jich spoustu, ale všecko je to pryč. Jsou ty bizoni akorát, ale nemám tušení, co je tady. Jestli tady by nemohli být tady u toho jezírka, nebo tady. Což je taky teoreticky možný. Ale jedna jistá, jedna taky věc, že můžou být klidně i tady, v té nížinné oblasti. Teoreticky bychom mohli sejít dolů a zkusit se podívat, jestli tady někde nejsou tady u těch napajedel tady.
tady koukám, jestli by náhodou... Jestli tady někde neuvidíme. Našeho Texáka. Říct, Levaro. Tak budou teoreticky tady takto. Mohli by být tady. A nebo by mohli být ještě tady. V tomhle tom tady ještě by mohli být taky. Tady ještě jsme objevili jednu, dvě zóny. Tady byly. Jo. Budeme se podívat. Asi sem. Tady toho moc nebude. Evidentně tam dole. Se pojď ještě tady. No, takže vlky tady určitě máme.
Podíváme, co tady je. Čtyřka! Trojka. Čtyřka. Trojka, to je 5 a 6. Jo, tamhle vidím lovsice. Ale mě spíš zajímají ti vlci, ty vado. Máme zatím jenom dvě zóny a to je... Já vůbec netuším, kam, kde by mohli ty vlci všude být. Od toho updateu se ty zóny změnily, jsou úplně vlci, jsou úplně někde jinde, takže... Bylo by fajn, kdyby jsme je našli. Nejlepší by bylo... Nejlepší by bylo, kdybychom měli ty stany tady rozmístěny, ale to je všecko. Kaš, tak pojďme, co pak tady je? Šestka, čtyřka, šestka, trojka, trojka. Tak... Takže dvě šestky jsou tady jenom. A nějaká ta... Takže... Nic tak... Čtyřka, trojka, šestka. No dvě šestky, no. 35, 37, to by mohlo být zlaťák. Zatím mám zase jenom dvě zóny, ty vado. Jinak... Máme vůbec hodin, jo. A už pije výborně. Takže tady máme tu zónu jejich. Jo. Tady by teoreticky mohla být taky. Tady. To samý zde, tady taky by mohly být. Nebo možná ještě tady. No uvidíme. Já každopádně zkusím tadyhle šestku. Tady další šestka. 35, 37 a 35, 37, takže jsou stejný. Mají oba dva stejnou tohleto, takže nejlepší je trefit oba. 244. To je trojka. Nejlepší, takže opět Ivanec. Můj nejoblíbenější zbraň na vlky.
Tak, takže obě dvě šestky jsme dali pryč. Takže pojď, jdeme. Dvě šestky jsme eliminovali. Doufám, že nás nebudou chtít sežrat. Tady ještě někde. Mně se nezdá možný, že by těch zón, těch vlků bylo tak málo, ty krásy. A že nám ani neřekli, kde ty vlci jsou. Že jsme trefili oba. Obě dvě šestky. Snad jeden z nich bude zlatý. A je to zlaťák. No výborně, hezký, šedej. A taky zlatý, výborně, hezky, 253 metrů, super. Šestka. To je další, takže my jsme jich dostali 6, výborně. Takže my zkusíme jednu takovou, ještě máme... tohle ještě zkusím tady na těch spodních jezerech, jestli tam něco nebude. Nejprve tamhle. Sem. Budeme se sem podívat, jestli tam něco nebude. Takže tam jsme to zredukovali. Teď se jedná o to, jestli nebudou někde jinde. Na jiných místech. Tady jsme, myslím, ani nebyli ještě. 400 metrů, tak tady ještě. No, uvidíme. Jestli se tady skrývá nějaká smečka. No, jednu. Dvě smečky už jsme zkrátili o pár samců, takže celkově jich bylo 6. Těch samců. Jednu sedmičku, tři šest, nebo pět šestek, myslím zatím. Uvidíme, jestli... Ou, tady je další šestka. Aha. Další šestka. Aha. Pětka. Výborně. Další. Ale jak to, že je tam jenom sám, to bude nějaký šestka. No nic, tak tu šestku asi dáme.
ale akorát kdyby nebyla takhle blbě postavená zrovna. Pětka to je pro účel nevyhovující, no, musíme trefit tamhle toho. Jak tady zdecimujou tu. Já bych ho tady docela trefil, ale on stojí docela blbě. 30-46, no to nebude zlatý. A tady je taky zóna, vidím. Aha. Jo. Takže tady je další zóna, na které stojíme. Tak, 265, to bychom mu mohli dát. Máme poslední náboj v komu... Hele! Sakra. Tak. Padesát. Zajímalo by mě, jestli... Jo, máme. Jo, a ještě jsem nedopověděl ten... Jak jsme rozebírali tu knihu, ten román toho Bílýho tesáka. Nyní však se věnuje opačnému procesu, kdy se z divokého vlka stává domestikovaný pes, teď to říkám. Jedno z důležitých témat otázka vlivu prostředí na osobnost chování jedince. Byl vydaný v roku 1906. Takže další zónu jsme odhalili, takže máme další zónu i tady. Další šestku jsme tohle. Já půjdu tamhle na tu druhou stranu, možná, že se mi podaří, že tohle, ale 2.37, možná, že ty vlci by mohli přijít. A že bychom mohli i zredukovat tady tu skupinu, tady tu smečku druhou. Tady byla ta pětka někde. Pětku nepotřebujeme. I když teoreticky pětku bychom mohli taky ulovit, ale k čemu? Trefili. No jo, trefili. A je to tak, nebyl stříbrný, nebyl zlatý. Ale to vůbec nevadí. Takže další šestka, tentokrát pro změnu nebyla zlatá, tam jsme měli dvě po sobě, stejně. Počkej. Jsem právě myslel, že když půjdeme pryč, tak... Když půjdeme na opačnou stranu, takže se spavne. Nebo že tam přijdou, že se tam objeví ty vlci tady na té zóně. Ale evidentně tady se neděje nic. Neřvi. Jo, losák. No chlapče, opovaž se, jestli něco zkusit, ty vole. Tak tady máme tu pětku, já nevím, jestli to má smysl do ní jí lovit, protože pětka teoreticky by neměla být
v tom pomyslném grindu nebo té populace jako to, ale vzhledem k tomu, že tady, když to srovnám s grindem na jelena, který má taktéž 9 stupňů, který má 9 obtížností, tak teoreticky by bylo, my jsme mohli toho vlka střelit, i tu pětku. Je to na dobrých 170 metrů, já si myslím, že by, no, tak já ho asi trefím. Takže dáme to na těch 150. Tak. Takže nakonec i tady toho samotného jedince jsme střelili taky. Bude to mít vliv na to, že by už mohli přijít. Nebo je to kvůli tomu, že už je dost hodin. Tak. Byla to taky dobrá rána, vidím. Critical hit. Celkem, teď se to celkem daří, takže je to stříbrňák samozřejmě na 170 metrů úplně ideál. Ale furt je to samej šedá srst, jsem si předpokládal, že bych tady mohl trefit i něco trošku vzácnějšího. Sedmička a je to tady. A už jsou tu pětka, šestka, trojka. Je tady sedmička, je tady pětka, šestka ještě jedna. Takže jsou tady, jsou tady. Jsou tady, tady ta sedmička. Se stoupla, ale blbě, což si stoupnout nemohla. Tamhle je trojka. Pětka. Dvě trojky přišly, ještě teda šestka. Ta sedmička je tamhle za stromem. Jo. Takže tu mám další pětka. Čtyřka. Vlčíce asi taky může být pětka. Takže tady tu sedmičku nejprve. 324, no, bude to trochu obtížnější. A je. Jsou někde tady. Nebo to jsou tady tyhle ty, jo. Ne, potřebuju. To zas, on zas stojí. Doufám, že nebudu, jakmile uslyším vrčení, tak beru nohy na rameno, ty vole. Tamhle je ta 330, jo, to jsem. No, zkusím, můžu to zkusit, ale nevěřím se. A A jo, je agresivní, a je.
Prchá, aha. Tak ne. Ježiš, co se tam pletou ty samice, ty vole. Ty vlčice, ty vodo. Prchá taky. No, tak protože jsme teď trefili špatně. Je to na větší vzdálenost. Trojka. Tady je ta šestka. Kde je ta sedmička? Ta opravdu zdrhla teda, jako jo. Pětka. Aha, tak ta samice nebo ten samec, ta sedmička zdrhla teda. Je špatný. Aha, ta je tamhle. No to už je. To bylo hodně blbě, ale tak se nedalo nic dělat, protože prostě... Trojka, pětka... A do vlčíc střílet nebudu. Tam je šest, a tady je trojka. Tak, 3.16, takže teoreticky. Musíme si opět počkat na další den, nebo na další noc. Tím, že budeme teda dělat něco jiného. Budeme tam kolem té jedné. Další jezero, u kterého jsme ještě nebyli, pravděpodobně, bude tady to malinký. Zkusím, jestli tady něco nebude. Cestnej bod sem. Pojď tam. Šestka
Osmička, oh! Sedmička, pětka, trojka, trojka. No, osmička mýtická, přátelé, je tady tohle. Je tady takovej potenciální, který to z nich je, jo, to je tamhle ten. 38 a 40, to stejně nebude ale diamant, protože musí to být devítka. Čtyřka. A tady je sedmička, takže samozřejmě osmička. Tady další šestka ještě, samotná. No. Ale jak to, že seš tady hochu sám, ty varo. Ty krásu, šestka. Kde je ta osmička, ten? Jo, tadyhle je. No to je... Takže byli aj tady, to je super. Tak. Osmička. 244, toho bych snad trefit mohl. Ale já si... Mám tam dva náboje, já si radši přebiju, protože to nemá... Tak. No, teď teda se z hochu. No, 204, no, teď si teda dobře stoup, teda. Hochu, teď si teda dobře stoupnul. No, no, teoreticky 248, tak jdeme na to. Agresivní, jo, tak pojď, hochu, pojď. Než sem doběhneš, tak končíš. Šups, a je po tobě. A, ale ostatní jdou. Tak teď musíme střílet bohužel do všeho. Tak. A ta čtyřka taky. Evidentně. Pět. To pytle. Ty náboje. To ty náboje nic nedělají, to je, co je? Musím to tam vystřílet, hold, bohužel se nedá nic dělat. Je jich tu moc.
Teď už snad dáte klid, ty varo. Teď už snad dáte klid, ty varo. Je tady ještě samec nějaký. Vidím, že tady žádný samec už není. Vystřelili jsme to de facto všechno. Tak. Tak. Takže jdem na to, no. Těch vlků jsme zabili asi 5 nebo 6. Bude tam i nějaká vlčice, bohužel. Ty, který jsem vůbec ani zabít nechtěl. No, prostě bohužel. Tak, tady je ta sedmička. Bohužel. Tady bylo víc. A to je ta 38,51? Ty kráso. To je hezký. No. Tak tohle bylo taky, tohle bylo moc hezký. Moc hezký kus, řekl bych. Akorát, že jsme pokazili ty ostatní, bohužel. Aha, tak tady, jo, takže tady jich koukám, zemřelo víc. Šestka, aha. Takže 235. A je tenhle ten. A pětka, bohužel. Šestka. Bohužel. A tady byla ta samice jediná, tu, kterou jsem, no jo. Tak. Já se tady ještě podívám, jestli tady vůbec někdo. No, evidentně už tady asi nikdo nebude. Takže osmičku už jsme viděli, což je dobrý. Tak, další teoretický místo, kde by mohli být, je tady. Ale je to pouze jenom teoreticky, protože je to kousek tady odsud, tak možná bychom tam mohli dorazit a objevit zase nový zóny. Ale já jsem na jednu stranu rád, že jsme už aj viděli tu osmičku. Máme hodin. 1:50, no? Člověče, ideálka.
Do příště se budeme muset si tam dát ty stany. Ať nemusíme takhle přebíhat. Říkám, na tamtom je to jenom teoretický. Ale tu osmičku jsme... Jestli se tadyhle tady jsou bizoni, jo, trojka. Trojka. Čtyřka. Ou, 109. Ou. 109. Tady je trojka další. 109. Ou, no tak. Ou, oh yes, tak ten má 240, ty vole. 198, hele, tam je jako docela šance, jako že by to mohl být diamant. Ale necháme ho tady. Tady vidím los jednička, cože? Wow, no tak to mohlo být zajímavý. Máme tady čtyřku, která má potenciální hodnoty na diamant. Ale o tom samozřejmě až příště. Po případě. Jsem zvědavý, jestli tady vůbec nějací divocí psi budou, to znamená vlci. Já vůbec tady ani zónu nemám, nebo nikdy jsem tu nebyl. Jo, vůbec nemám. Vůbec nemám tušení, jestli tady nějaká šance je, že tady budou. Ale to jezero je docela veliký, takže... A? Ale jo? Je? To znamená, já budu muset jít sem. Budeme tady má a uvidíme na ně, teda doufám, oni se nic drhli teď. Kdyby to na mě štěkala varovně ten legendár, tak by to mohlo být docela zajímavý, že v prvním díle by jsme našli hned našeho pomyslného tesáka. Tesák z Yukonu je vlastně legendární vlk. Když on tesák vlastně byl bílej, nebo já teďka nevím, mám takové potušení, že byl
že byl trošku jinak barevnej. Kdyby měl tady tenhle ten... No, nevím. No. Tak tady to nevím, tady z téhleté vzdálenosti teda nevím. Oh, sedmička je tady. Je tady sedmička. 260 metrů, ale to je tady jenom ten jeden, jo. 271, no můžu to zkusit. Ah, yes. Takže to bychom měli. Výborně. Tak. Takže teď to můžeme oběhnout zase zpět. No, tak to je super. Tak další sedmička je out. Takže legendár to na nás neštěkal, což bylo teda jako docela škoda. Ale jsem zvědavý, jestli nejsou někde ještě jinde. Takže teoreticky by byla možnost, že budou ještě tamhle na tým spodnějším jezeře tady. Ještě by mohly být. A teoreticky ještě možná i tady u toho pobřeží zde tady. No, ale to samozřejmě nevím. Ale dobrý. Jdeme, pojď, Čezine. A? Šestka. Ne, zrovna teď se musel začít hýbat, ty vado. 160 metrů. Počkej, tak dáme. Výborně. Takže další je out. Šestka. Tak. Ještě se tady podívám, ono jich tady evidentně bylo asi víc. Česka, já jsem se nedíval ani na hodnocení. Takže. A zlaťák! Koukněme na to. 36,58. Tam ta sedmička, to bude určitě zlaťák.
Chci jenom tady pojat, jestli tady náhodou ještě. Zlaťák 37, to je hezky, 270 metrů. Tak velkého jezera. Myslím, jako, že by tamhle ještě mohli být klidně. A tamhle vidím. A tamhle vidím ty bizony. Tamhle vidím ty bizony. To je ta taky ta trojka. Ty kráso, tady ten další trojka a tam vedle nich ještě běží jeden, ale vůbec nemůžu to označit, protože oni běží těsně vedle, to bude samice. Dobrý, tak já jdu dál. Tak, už budeme mít 2 hodiny od dnešního streamu. Takže já se jenom tadyhle mrknu, jestli tady budou mít ještě zónu potom. Potom. To říkám. metrů, to je strašně daleko, ty vado. Tohle to. Tak, máme tady 18. hodinu, já se tady ještě mrknu, jestli tady někde se vám kolik je hodin 2:43, to ještě furt. A byli tady. Byli tady. Byli tady. Jeden. Tady je jeden, až co to bylo zač. Počkej, tady někde stopáč, víme. A tady byly další, kaž. Tady bylo 5. A. 67, no, to bude 7, tady vypadá další asi. Jo. Tak tady a tady je to. Už máme je najít. Tady jedná se mě o to, jestli nejsou tady na této straně ještě. Ale určitě budou ještě i tady dole, ale to už si necháme na příští moment. 6. Trojka. 7. Trojka. 6.
6, jo, to je ta 6, 4, 7. Tady je 6. 6, ještě jedna. Takže pravděpodobně tady ještě jsme vyplašili jednu skupinu, no. Abych si myslel, že ještě budou tady, že ještě je stačíme. Trojka. No nic, přáteličkové. První díl, hele, 7, cože? Moment, 6. 6. 6. Aha, pozor. Moment. Ještě tamhle vzadu 6. Takže ještě tadyhle ještě jsou, koukám, vidím. Takže jsem měl nakonec pravdu, takže i u tohohle toho jezera jsou. Takže většinou byli tady a tady. A samozřejmě možná by mohli být ještě tady. Teoreticky tady u toho malého. A teoreticky možná ještě tady u toho spodku, ale spíš asi až spíš to bude tady u toho spodního, možná že tady aj by mohli být ještě tady na tým kraji, na té mapě, protože tady koukám, to nemám vůbec objevený, tady tohleto jezero vůbec, tohleto celý, takže u tohoto jezera možná taky budou. Jo, to je taky jedna možnost, že by tam mohli být. Ale vzhledem k tomu, že máme už tak nějak 2 hodiny za sebou. Tak si myslím, že bychom dnešní první díl z nové série Dobrodružství v Aljašce mohli ukončit, tak aby jsme mohli zase po případě příště pokračovat. Takže doufám, že se vám takovej ten narychlo zkonstruovaný nápad zalíbil, protože jsem tak nějak si řekl, že stará série původní, kterou jsem s jedním taky hráčem v podstatě začal, tak byla právě už pod názvu Tesák z Yukonu. Ale vzhledem k tomu, že jsme to hráli v mulťáku, tak se nám hodně vlků bugovalo, takže se nám to moc nedářilo už od začátku, takže hledali jsme taktéž 9. Ale tentokrát to hraju v singlu, nebudu mít v plánu nikoho asi na tuto sérii pozývat, zvlášť když vím, že vlastně vlci v mulťáku jsou hodně zabagovaní. Takže budu rád, když vůbec to odehraju v tom singlu. Takže první díl s podtitulem Tesák z Yukonu máme za sebou. Doufám, že se vám ten nápad líbil. Kdo ještě samozřejmě nemáte follow na mém Twitch kanále, můžete to napravit a dát mi follow, a pokud se vám tady tenhle content líbí, nebo vůbec obecně tady tohleto, tyhle ty nápady, takže i z dnešního dílu bude samozřejmě záznam.
Teď budu samozřejmě mluvit i k divákům, kteří mě sledují na YouTube kanálu formou vlastně záznamu, to už říkám vždycky, kteří vlastně pro ně je naprosto zbytečný si zřizovat na vlastně Twitchi nějaký účet nebo vůbec se zalogovat na Twitchi a sledovat přímo stream, protože třeba nemají čas a věnujou se jiným věcem, anebo jsou spíš daleko víc vázaní právě na YouTube. Takže, přátelé, pro vás doufám, že se vám video líbilo, nebo záznam líbil, budu rád za každý like, odběr, koment a sdílení. No a budu se na vás těšit opět příště u dalšího dílu Tesáka z Yukonu, nebo spíš Dobrodružství z Aljašky. Alias taky Tesáka z Yukonu. Doufám, že druhý díl. No a pokud se nám povede našeho pomyslného Tesáka ulovit, tak samozřejmě začíná další podtitul, který samozřejmě vymyslíme, nebo ten už mám nějak v plánu, co asi vlastně bude jako další podtitul Dobrodružství z Aljašky. Takže děkuji vám pro tentokrát za pozornost, mějte se pěkně, užívejte víkend a uvidíme se u dalšího dílu z Dobrodružství z Aljašky. A vzhledem tomu, že ještě na úplný závěr bych rád ještě řekl, že nevím, jak tato série bude pravidelná. Já tam mám samozřejmě ještě, co se týče Huntera, tady dle naší hry rozjetýho i vlastně zkušební verzi Great One. To znamená, mám na Avaroa rozjetý vlastně grind na Avaroa, právě na Great One Jelena, takže uvidíme, jestli tuhle tu sérii dotáhnu taky do konce. A je to jenom vlastně zkušební, protože jsem to původně chtěl začít na úplně jiné mapě, ale dostal jsem tip raději poprvé jako začátečník, prostě, nebo poprvé, kteří tady tenhle ten styl hry právě na toho Great One začali, tak je to nejlepší začít právě na mapě Avaroa, než pochopit vlastně ten smysl toho grindu a celkově si to vyzkoušet a potom začít případně na jiné mapě něco jiného. Takže to si myslím, že to bylo tak něco na závěr. Mějte se pěkně a uvidíme se příště. Ahoj!